Takže já vás vítám na dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Tak, jak jsem řekla, máme tady aktualizace. Já se moc omlouvám, že nebyly včera, což byla středa, teď je čtvrtek, ale ty aktualky trvaly strašně dlouho, než se vůbec jako načetly a mě potom přišla návštěva a opravdu nebyla možnost to vůbec jako natočit, takže se moc omlouvám, že to bude takhle pozdě. Určitě už jste to asi viděli někde jinde, nebo jste si to udělali sami, ale jestli se na to podíváte, tak určitě budu moc ráda. Takže tak, za první máme tady znova tady tu druidku, která příští týden už bude odcházet, nebo příští týden už tady prostě nebude, takže jestli si chcete něco koupit, tak můžeme, oh my god, tak to se mi megasticky líbí. A ta podsedlovka, že na ní je ta spirála. Ty zelený, a je takový ňa, ale tohleto, ach jo, ale jakože zdávat za to ty srdce, nevím, úplně se mi do toho nechce každopádně, ale je to hezký set a... Kolik máme srdce? Jsem docela jako škrt, víte? No. Ale jako se jako takové je to fakt hezký, ale... Ale no, já jsem prostě taková... Mě štve, že je to všechno za srdce, to je prostě úplně... A ta podsedlovka je fakt krásná. Ale ty srdce, no tak, nechám to být a půjdeme rovnou na ty aktualizace. Nebo na ty story questy, který mají být rozdělený na tři části. S tím, že další bude až za pár týdnů, jestli jsem teda pochopila, že to nebude teda příští týden, nebo můžete mě opravit v komentářích, každopádně nevím. Holky to na serveru přeložily, jakože to má být za pár týdnů, já jsem teda nekoukala na originální stránky, ale netuším, jak to teda má být, to všechno zjistíme snad. Jo, a už jsou předělaný ty Soul Ridery. Takže se můžeme podívat, jak bude teď vypadat Lisa a spol. Takže uvidíme. Netuším, jak ty aktuálky budou dlouhý. Netuším, takže zkusíme to možná nějak prostříhat, aby to nebylo zase tak dlouhý. Uvidím se, co se dá dělat. A já to asi neotevřu. To nevím, jestli předělali, jestli to teda vypadá nějak jinak. Ale mně připadá, že je to trošičku možná i upravený, ale kdo ví. To já asi úplně si nerozpomenu, takže nevím. Pak ještě trh. A to je všechno z těch aktualizací. Máme je tady. Ukaž, jsou nějaký mindgaty, ne? Ten je roztomilej. Staršaní se mi teda nějakou... Ano, je to modrý kůň, měl by se mi líbit, ale nějak mě úplně nezaujal. Tady teda má tu bratku, to se mi strašně líbí, to je úplně... to je skvělý. Akorát vypadá jako trošičku staroušek. Nejvíc se mi asi líbí tady ten. A já teď nevím, jak se jmenuje, já si nemůžu vždycky rozpomenout na ty jejich jména. Je Staršaní, Tinken... Meteor je tamhle ten, Starshine, tohle je Tinken si myslím, nebo nějak tak, když si tak mě opravte, protože já si to fakt nepamatuju, mně se to strašně plete. Tekun Alex, a já teď nevím, jak má Alex, show me. Mně připadá, že Linda je prostě taková, já nevím, všichni jsou takový strašně jako mohutný, oproti nám, když se podíváte, tak je to takový, prostě nezvyk, jakože graficky, přijde mi takový menší, když se podíváte, tak... Jsou větší, ale jinak takhle mi přijdu menší, víš, jako je to takový to. A přijdu mi, že jsou takový jako širší. A třeba u Lindy jakože má hrozně velký boky. Jakože... Já nevím, jako má hezký ten setík, nebo prostě oblečení. Jeho oblečení se mi fakt líbí. A akorát třeba tady bych nepoznala vůbec, že je to Alex, jo. Mám trošičku problém s tím. Ale jako jo, vypadá to dobře. Každopádně myslím si, že my bychom si taky zasloužili znovu remake, protože oni vypadají fakt dobře. A pak jsme tu my. Jo, tak jo, jdeme rovnou na to. Takže se mně vypadají fakt dobře a určitě se jim to povedlo. Asi bych to měla číst, ale já jsem líný prasátko, takže to číst nebudu. Celo přímě. A půjdeme rovnou. Kam my pojedeme? A ty koně jsou fakt hezký, ty se mi líbí. A co jsem tak pochopila, tak myslím, že kůň N, nebo Annie, myslím, že zemřel a my jsme hledali, že v těch minulých questech jsme hledali to hříbě, který se vtělilo, jakoby ten kůň se vtělil do dalšího koně. Prostě kůň Annie se vtělil do dalšího koně a toho jsme hledali. Tím jsme minule skončili, pokud se nepletu. No a teď se na to pojďme vrhnout. Já doufám, že ty aktulky budou nějak tak akorát dlouhý, že nebudou ani jakože zdlouhavý, nějaký takový nezážený, ale že tam bude zase taková ta akcička, kterou mám nejradši na story questech, takže uvidíme, jak to bude. A hlavně, aby to videjko nebylo dlouhý, protože já vím, že moc dlouhý videjka nemáte rádi, takže... Což se ani nedivím, já taky úplně neudržím pozornost v nějakých dalších videí. Každopádně já... Zvednu když tak hudbu, aby jsme slyšeli... Hudbu! Hezky mi přeskočil hlas. Hudbu, aby jsme slyšeli veškerý zvuky. Josi, to je krásná animace! Josi! Trošku vypadá občas zvláštně, ale jako... Potenciálně.
Nada, tady to se mi strašně líbí, to je skvělá úplně. Tak a toto hříbek, který jsme našli, uklidníme ho. Pojď sem, můžu ho skoně uklidnit, asi ne, viď. Ne. Počkej, Beauty. Doufám, že budeme potřebovat základního koně, protože jsem si ho nevzala. Smajlík. No, doufám, že ne. Tak, pojď. Jezisky! Pohlaď ho. To bylo prostě milý. Tak, na těch koních vypadá dobře. Akorát se akorát, jakoby, když se na ní podíváte, kouknete se na tuhle postavičku a na tuhle, tak to vypadá, že vůbec to není ze stejné hry. S tím úplně stejný problém mám třeba s grafikou, že ty stromy, které si vezmete jednotlivě, tak vypadají fakt fantasticky, ale pak je dáte dohromady a prostě nefunguje to. A to je to samý. Vezmete si jednotlivou postavu, obě vypadají dobře, ale k sobě se prostě nehodí. A to mě vadí, že tohle se jakoby trošičku tak jako odskakuje z jednoho stylu na druhý. Já nevím, kolik tam mají grafiku. Já jasně, že chápu, že je těžký se trefit do stejného stylu, když je tam víc lidí, OK. Ale prostě já nevím, je to spíš jako, víš co, je to takový divný, no. A já se kouknu, kam máme jít. Dobře, Silver Clay, jdem tam. Bum, bum. Takže říkám, je to jenom můj názor, není to, že by mi to nějak šíleně úplně vadilo a tak, ale říkám, že by to mohlo být o něco lepší, nebo se chytit prostě jednoho stylu, který budou používat, protože oni se teď snaží přejít na graficky úplně něco jiného, než teďkon jsou, mi připadá, že předělali grafiku a tak, třeba tady to ještě doteď jako neopravili nebo nepředělali, takže to zase vyčnívá úplně z celý hry. Jsou to takový detaily, ale prostě víš, jako kazí to takový ten feeling, si myslím, takže je to takový. Ne, překáží to v té hře, ale mohlo by to být přece jenom lepší. To je ten z té Pandorie, kterýho jsme tam potkali. No, nož, dar, chlapečku, jak se máš? Máš se, chlape? O, oh, to je hezký hlas. Mně se líbí, jak mu svítí to očko. Očko, Evergrey. Oni ho pojmenovávají F. Eve, asi Eve. Nevím, jak bych to četla. Já bych to četla jako Eve, ale nevím, jak se to čte. OK, já se bojím, že budu kašlat. Já jsem se nevzala pití. Já většinou u natáčení mám pití, kdyby náhodou. Já občas mám takový, že jakoby ztrácím hlas, nebo mi začneš krávat v krku, tak se rychle napiju. Což vy kolikrát ani asi nevnímáte. Možná někdy i jo, že to zapomenu třeba střihnout. Což doufám, že se mi často nestává, aby to narušilo nějak audio nebo tak. Takže. Mám takový pocit, že v těchto těch animacích budou, teda fuj, v těchto těch story questech budou hodně jako nový animace, třeba jak jsme tam hladili toho ananas, my jdeme sbírat ananas, nebo to je brambora, proč to vypadá jak ananas dálky? Dobře, je to brambora, pardon, omlouvám se, nepoznám bramboru od ananasu. Jasně, Sonio, vem si tu bramboru, neboj se. Jedna brambora prostě celého pole a ona ho prostě chce, ok. Tady se Sylvie evidentně děláme stejný kvestíky. OK, váj se. Ježiš. Já na ní nechci být hnusná, já na ní nechci říct, že jako... Vezmeme to takhle. Tam můžete úplně reagovat, jakože buď hnusně, že řekne, jakože potřebuje tu bramboru. Ne na blbej race, jako to potřebuju oni, ale že to potřebuju na něco, tak jsem řekla jako v klidu, jakože jo, odpověď. A tady zase odpověď, že jí to nezajímá, že můžou umřít prostě lidi. Ne, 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 ne. Budeme hodný, jo? Budeme hodný. To byl hodně zvláštní zvuk. OK, tak si jdeme závodit, no. S nějaký předaženem. Vlastně, když má rychlejší... Ti dám takovou bramboru, že se z toho povrambuješ. Chytím jak nic. Věř mi, bracho. Vidíš, mám tě. Počkej, co teď? Počkej, to je zrada. Ne! Ne, ty hady. My to projeli, co? Ups, pardon. To je takový to, když si moc věříte. Se divím, že jí dali Teofjorda, jako docela. Spíš mi to k té postavě nesedí, jakože ona je z Marlandu, myslím. Nebo odkud? A dali jí Fjorda, tak je to taky zvláštní. Počkej, mám tu bramboru a jdu naspátek. Easy. Co tam spletlo, já jsem měla, myslela, že mám běžet na druhou stranu, což se nestalo. Tak. Tada! Trvalo to 20 vteřin, tyjo, drahocených 20 vteřin. Že si dovolujete fakt. Tak, už mi dáš tu bramboru, díky. Díky, že jsme museli závodit o blbou bramboru. Já bych udělala to, že bych koupila další bramboru a rozdělala bych to. Tada! Hlubá brambora, tyjo, ona to potřebuje na race, my to potřebujeme na něco důležitýho.
Tak, teď ty questy rozhodně dělat nebudu, to ani na videích nedělám, na to jste zvyklí, protože mně to přijde jakoby, že děláte furt jedna a to samý. Ty, taky mi to taky blbý dávat do aktulek a tak, takže, až uvidíme. Už natáčíme 10 minutek cca, takže uvidíme, jak dlouhý to bude. To, říkám, když tak to nějak prostříhám, aby to nebylo nějaký nezáživný nebo něco, takže doufám, že... Tak. Co pak to tu máme? Projekt sopka z dálky. No, kámo, a tam dáme posvátnou bramboru, je to tak? Ano, o můj bože, v životě jsem si nepřál nic jiného, než dát bramboru na posvátný stojánek. Oh my god, vidíte to? Brambory je cesta prostě k vědomí. Věřte mi, brambory to je prostě bod, který potřebujeme k tomu, aby jsme Jako bych nic neříkala, ok? Můj sen se rozpadl stejně rychle, jako začal. Hej, čau Dereku, máš se? Brr. Nereka by taky mohli předělat. Taky má takový. Vidíte, je to takový, prostě... Je to takový zvláštní, že tam vidíte ty postavy, každá je trošičku jinak nakreslená, tak. Měli by to upgradeovat nějak tak všechno. A asi najít si styl, který... Už ho zase vezeme. Styl, který budou potom kreslit pořád na nějakou dobu zase, než to upgradujou. Bylo by to takový hezčí asi, bych takhle řekla. Mně se líbí, jak on na borce prostě si tam sedí. O, hele, máš se pán s ledničkou. Ahoj, pane s ledničkou, máš si? Ledničky. On má taky znaky těch, jsou rajdrů, fuj, neumím mluvit. To jsem se ani nikdy nevšimla. Život je plný neočekávaných, ale i očekávaných věcí. Tak. No, natar, tak jsme tady v zimě. Děkuju, že jste mě natáhli do zimy s koněm, který není do zimy. Ach jo, jak já to miluju. Proč já to dělám? A teď budeme jezdit někde, jestli budeme někdy jezdit tady v Dinu, tak... Fajn, došla jsem si pro koně, který je do zimy a jestli tam doběhnu a budou chtít po mně základa, tak asi fakt vyskočím z okna, protože... Ach jo, já jsem taky trdlo. Doufám, že tam fakt není potřeba základák, fuj. A že můžeme mít jakého koně chceme, protože bych byla hodně naštvaná. Nechci chodit sem a tam. Nejšipnější je, že na začátku videa říkám, jo, vezmu si beautinku, to používám po každý cast. Říkám si ne, že prostě ještě ze začátku si říkám, vezmu si beautinku, to prostě používám u každých 4 questech, jdu na to prostě, vezmu si to. Stadila jsem na tomhle koni, tak jsem si vzala beautinku, lezu s ní a je do zimy. Jdeme do zimy a jenom, ok, díky, fakt to miluju, hrozně moc to miluju. dobrý, pohodička, umím jezdit. To tady upravili, ne? Takhle ta tráva, to tady nebylo, když by bylo vidět, ne, to bylo prostě jenom... Bílej flek a žádná travička tady nebyla, pokud si pamatuju správně, ne? Připadá, že je to nově. Hej, já fakt nevím, ach, já vám to stříhnu, než tam dojedu. Animačka. Pardon, já jsem se tady už vejkla trošku. Ok, to se mi líbí. Protože my ho nevidíme, protože jak jsem přesedla, tak ten týpek tam prostě není na těch zádech, takže snad to nebude vadit. No a jdeme. Já už jsem měla teorii, že se dostaneme do toho Ashlandu. A myslím, že asi v těch questech úplně je. Což je škoda zároveň, ale... Tu oblast taky slibovali, to je už před pár lety, nebo před rokem. Někdy a pořád nic. Přitom ta oblast, já nevím, jestli tam něco plánují něco víc. Ale celkově, když se tam lidi probugovali, tak to byla taková... Hodně netypická oblast za prvý. A zároveň taková oblast asi, kam byste jen tak nejezdili, jakože dobrovolně, nebo jak tam říct prostě. Je tam sopka, že jo, jeden baráč. Čarodějnice, pokud se nepletu. A to je všechno. Je to takový, že nevím, že byste tam asi úplně nejezdili dobrovolně, takže... Možná proto to nevěděli, nebo nějaký důvod tam není. Nějaký důvod tam je, že to nevěděli takhle. Jestli nějaký důvod tam není. Ne, my jedeme k bráně, jenže přes tu bránu já můžu projít jenom se základem, že jo. To mi neříkej. Ok, máme jít na nějakou druhou stranu. Věřím tomu, že základa nepotřebujeme.
Protože samozřejmě, že bychom nepotřebovali základ v story questech, že jo? Jasně, že nepotřebujeme základ v story questech, to víš, že jo, Natko, ty jsi tak naivní. No tak, ale proč nás teda ženou do Dina, když ti základy, kde jsou tady pomalý, tak a tím dají rychlost zimně. No tak, já jsem nechci zase jezdit pěšky. O, já vám to střihnu, vás to nezabolí, ale mě to zabolí. A, jeskynka. Čau, ty většinou býváš v Marlandu, že? Tak. A. Ty jo, tady jsme taky byli. Dlouho naspátek, ale tady to mě bavilo, tady to procházení tohle, to bylo fakt skvělý. Celkově je to takový zajímavější, potom když máte takovýhle prostředí, tak to tý hře dá úplně jiný feeling. Posvátný stromeček. O, tam je nějaká kyselina, tam budeme něco kutat. A budeme si hrát na kováře, jo. O, to nemůžu jít přesto. No tak. Magnum. Kde by si dala Magnum? Já mám pár ráda bílej Magnum, ten nejlepší. Mňam. Koukám, že nejsem jediná, která opoždění dělá ty questy. Já upřímně ani nevím, kde se včera spustili questy, jasně, servery. Takže nedokážu říct, no. Kolik lidí jich asi dělalo, ale myslím si, že velcí fanoušci Star Stable to dělali i hned potom, což tady tam muselo být strašně moc lidí. Jo, jasně, jdeme na to. Tak, otevřeme si inventář, let's do it. Tak. Jsem ready, pojď. Dobře. Patrně máme vzít klíč. My vlastně kutáme, nebo děláme nově ten klíč, který se rozpadl, nebo který nám zničili, že jo. Dej to tam zpátky. Bum. Hezky pěkně. Modrý lektvárek. Dneska jsme se bavili v chemii o kyselinách sírových. Tak vím, jak dát první pomoc, jo? Kdyby se náhodou něco stalo, jo? Neboj se toho. Tak. To je spíš taky přebíhání ze strany na stranu. A tady, jak je to strašně velký, pak to vložíte tam. A tam prostě takový pížvíček úplně, že ne. Počkej. Tak. Fialová. Tak, ty to zase vezmem. Zase to blížíme sem. Pidi kousek, tamhle je to úplně podoření celý. A tady pidi kousek. To šeptání je strašně creepy tyhle postavy, hrozně úplně. Tak, show me. Máme to, jo, teda. To be continue? Počkej, to nemyslíš vážně. OK, na tohle jsme čekali takovou dlouhou dobu, jo. Dobře. Jsem ráda, že jsme aspoň toho základna nepotřebovali. Aspoň něco teda. Upřímně jsem to čekala delší a nějakou větší akcičku. Než že teda budeme kutat, nebo kutatkovat ten klíč, ale... Dobře, jako líbily se mi ty animace, zase se mi líbily reakce těch nových postav, třeba toho Eva, já mu budu říkat Eve, v tom Silverglade, to jsem ani nekomentovala. Každopádně to se mi jako vylíbilo a tak, ale je to takový, jo. Dělali jsme to asi 20 minutek, ty questy, s tím, že je to spíš taky přejíždění ze strany na stranu, ježiši, já si schodila hru, dobrý. Takže tak, no, můžete určitě napsat váš názor, každopádně určitě bude pokračování. Nevím, jestli hned další týden, to mi můžete napsat vy, pokud víte. Hej, já si furt schazuju tu hru. Takže určitě mi můžete napsat, jak to tady je, ale brzy určitě budu další. Já teď řeším nový monitor, takže zase bude kvalitka o něco lepší, za což jsem strašně ráda. No a prozatím, můžete mi napsat teda váš názor, mě si ty aktuálky líbil, akorát to bylo takový suchý, čekala jsem teda něco víc. A jelikož už mám zase náběh na to, že budu kašlat, tak se rychle rozloučím. Děkuji, že jste se koukali. A zdí? Čus!